Čau, já vás vítám u nového videa a je to zhruba rok, co jsem točil video, který se jmenovalo, myslím, 5 triků pro začátečníky na dirtu a rozhodl jsem se udělat pokračování, takže dneska bude druhá část. Takže pokud jste začátečník na dirtu a nebo se snažíte naučit nějaký triky, tak doufám, že dnešní video by vám k tomu mělo trošku pomoct. Jak už jsem říkal, tohle je druhá část, takže pokud začínáte, bylo by fajn podívat se i na část první, která bude někde tady. Tam teda byly úplně základní triky a dneska se podíváme na triky, které už jsou malinko těžší, takže pojďme na to. Pojďme rovnou na trik číslo 1. V minulém videu jsem vám ukazoval, jak udělat tuck no-hander, neboli kondor. A dneska se podíváme na suicide no-hander. Takže první taková pomůcka, která by vám při učení suicide no-handu pomoct, je to, že určitě bych doporučil dát si vejš sedlo. Klidně vejš, než ho normálně vozíte, zvážíš se ten trik učíte. Je to dobrý proto, že vlastně, když v té pozici na tom kole chcete pouštět ruce, tak vlastně to sedlo můžete sevřít kolenama a máte další vlastně bod, kterým to kolo ovládáte. Super na tomhle tom triku je to, že se dá učit vlastně hodně postupně, vlastně vyzkoušet si tu pozici a postupně pouštět ty ruce a když se budete cítit komfortně při tom, tak vlastně to čím dál tím víc protahovat. Tenhle trik je vlastně možná jednodušší než na dirťáku, na nějakém enduro kole nebo na freerideáku, na sjezdáku a to právě proto, že vlastně to sedlo je vejš a dá se líp chytit. Hlavně ze začátku je při učení suicidu opravdu důležitý si dát pozor na dvě věci. Jedna je ta, že byste měli mít v podstatě natažené nohy a přitom se teda snažit svírat sedlo kolenama nebo nohama tam, kde vám to vyjde. A druhá je ta, že doporučil bych trošku se nahnout trupem nad řídítka, aby se vlastně váha vašeho těla dostala někde nad střed toho kola a potom opravdu postupně pouštět ty ruce a pomalu to protahovat. Při učení suicidu můžu doporučit jednu pomůcku, která je vyzkoušet si to na zemi za jízdy. Pomůže vám to jednak si představit, jaký pohyb vlastně budete dělat. Druhá věc je to, že si můžete vyzkoušet, jak vlastně budete držet to sedlo těma nohama a vlastně celou tu pozici nad tím kolem. Takže to je určitě docela dobrý tip a dobrá věc, kterou si vyzkoušet předtím, než se na ten suicide vlastně pustíte na skoku. Trik číslo 2. Trik číslo 2 bude no foot kenken. Předtím, než začnete zkoušet tenhle trik, byste určitě měli umět no foot, což byl trik, který jsem vysvětloval v tom předchozím videu. A no foot kenken znamená, sundáte obě nohy a kopnete je obě na jednu stranu rámu. Tohle je trik, který jsem se já osobně naučil fakt už hodně dávno, když mi bylo možná nějakých 13. Byl to takový první jakoby větší trik na dirtu. Je super na něm to, že ho můžete zase zkoušet postupně, to znamená nadlehčovat ty nohy a pomalu si hledat tu cestu, jak se dostat přes ten rám a čím víc budete vlastně si věřit, tím víc to začnete protahovat. No foot kenken se dá dělat na obě strany, to znamená, já jezdím levou nohou dopředu a já no foot kenken dělám na levou stranu, to znamená, já přendávám zadní nohu přes rám. A pokud přendáváte zadní nohu přes rám, tak je ideální přendávat vlastně až jakoby za sedlem a přes zadní kolo a trošku to protahujete do takového superkenu. Pokud přendáváte přední nohu a budete to dávat doprava, tak je zase přirozenější to přendávat vlastně přes rám, to znamená před sedlem. Těch stylů no foot kenu, tak jsou asi dva takový základní, buď to máte nohy u sebe a nebo těma nohama stříhnete do takových těch nůžek,
to je taky v podstatě na vás, co víc se vám líbí a co vám bude příjemnější. Hele, zase taková klasická pomůcka při tréninku nového triku je určitě vyzkoušet si to na zemi a u NoFootKenu to platí taky. Jedna věc je, že si vlastně naučíte ten pohyb, že si ho osvojíte a budete vědět, jak rychle to vracet na ty pedály a kam ty nohy dávat. Určitě doporučuji při všech trikách, kde sundáváte nohy, voste chrániče, kolen, holení, protože to, že vám sjede noha z pedálu a dáte si do holeně, je docela pravděpodobný, takže si můžete ušetřit docela dost bolesti a pěkný jizvy. Takže určitě chrániče doporučuji. Tak jdeme dál na trik číslo 3. A trik číslo 3 je takzvaný unturn down, můj hodně oblíbený trik, takže pojďme se podívat, jak se dělá takový unturn down. Taková pomůcka, než začnete unturno zkoušet, určitě si to vyzkoušejte v leže na zádech. Pomůže vám to vlastně skoordinovat ty pohyby a zjistit, jak celý ten trik funguje. Úplně nejdůležitější věc, to, že musíte tu nohu z předního pedálu vždycky sundat, protože pokud ji necháte na pedálu, tak vlastně nikdy se vám to nepodaří protáhnout. Přední noha, kterou teda sundáte z pedálu, budete ji mít někde mezi rámem a sedlem a vlastně postupně můžete ten trik protahovat víc a víc a když se ho naučíte dobře, tak z toho budete mít nejenom špinavý triko, ale můžete z toho mít i docela pěkný jizvy. Já jich tady pár mám na rameni, protože když dáte opravdu dobrý antrno a máte zvlášť třeba hrubší pláště, tak někdy vám to prostě udělá i pěkný šrám, takže to je trošku taková cena za ten stýs, ale myslím, že to za to stojí a jak jsem říkal, je to jeden z mých nejoblíbenějších takových těch jednodušších triků. Číslo 4. Číslo 4 je král mezi pouštěčkama a to proto, že víc toho už pustit nemůžete. Trik, kterýmu se říká nothing. Než začnete se učit nothing, určitě je potřeba, abyste měli fakt vychytaný nofoot a abyste měli nějakou zkušenost s pouštěním rukou. Jak se vlastně v tom nothingu postupuje? Je to tak, že ideální je, abyste začali tím, že uděláte nofoot a malinko si jakoby zkoušeli nadlehčit to kolo a pomalu povolovat ruce při tom, když máte už vlastně nohy sundaný z pedálu a postupně to můžete protahovat. Čím víc si vlastně budete jistý, tak začnete to dělat trošku jakoby ve stejnou chvíli, ale vždycky vlastně první jdou ty nohy a potom až jdou ruce. To je asi taková jediná rada. Tohle je trik, který moc nedělám, překvapivě. Teď, když jsem ho dělal, tak mě to fakt docela bavilo. Ale když jsem se ho kdysi naučil, tak jsem ho dělal docela hodně a věřím, že pokud se tenhle trik naučíte, že vás taky bude bavit. Nothing. Pojďme na poslední trik číslo 5. Tenhle trik možná není úplně začátečnický, ale vím z vlastní zkušenosti, že jsem se ho učil docela brzo, dlouho mi zabral a je to 360. Určitě bych doporučil na první pokusy o 360, abyste si vybrali buď to rádius na plošinku, anebo nějaký skok bez díry, takzvanou lavici. Není dobrý to zkoušet rovnou do dopadu, protože je tam spoustu takových věcí, které je potřeba vychytat. A než vlastně se vám povede dělat 360 na skocích do dopadu, tak to trvá fakt docela dlouho. Mně to trvalo možná roky, než jsem se doopravdy to naučil nějakým způsobem, takže zkusím vám dát pár tipů k tomu, jak rychleji se 360 naučit. První takový praktický tip je ten, že pokud jezdíte stejně jako já levou nohou vepředu,
tak ideální je, abyste se točili doprava. Při té rotaci máte větší páku na té zadní noze a dá se do toho vlastně líp opřít. A myslím si, že se to dá líp kontrolovat a ta rotace jde prostě snáš. Takový pravidlo, který platí vlastně u všech rotačních triků, je to, že tělo vlastně následuje to, kam směřuje hlava. To znamená, při té rotaci je určitě potřeba se dívat tím směrem, kam se chcete točit, a to celou dobu. Docela dobrý tip je ten, snažit se dívat se pod ramenem, protože to by vám mohlo pomoct k tomu, abyste vlastně se netočili hodně přes zadní kolo, ale abyste vlastně tlačili to přední kolo dolů. Důležitý je vlastně točit se celým tělem a nejenom za tou hlavou. To znamená vlastně i celým trupem a tlačit i tou zadní nohou do toho kola. Docela dobrý je naučit se to na zemi takovýmhle způsobem, kdy vlastně z jenom výskoku celým tělem tlačíte do toho, stačí udělat, já nevím, třeba 90 nebo 100 stupňů otočku, ale pochopit vlastně, jak to funguje, a potom, když to zkoušíte třeba z rádiusu, kde máte trošku víc času, tak by vám ta rotace určitě měla líp jít. Taková další rada je vlastně to, jak si do toho rádiusu vůbec najet. Pokud se točíte jako já, to znamená doprava, tak je dobrý si vlastně před tím rádiusem najet trochu na pravou stranu, tak abyste mohli zatočit a směřovat na ten rádius vlastně doleva a udělat takzvaný alley-oop, což by vám mělo pomoct, abyste při té rotaci, při tom skoku letěli co nejvíc rovně, protože pokud vyjedete do toho rádiusu úplně rovně a zatočíte, tak samozřejmě je velká pravděpodobnost, že poletíte hodně do strany a to nechcete. Takže ten alley-oop, to najetí z té druhé strany, by tohle to mělo eliminovat. Tak jo, máme to za sebou. Dalších 5 triků, dneska trošku obtížnější. Doufám, že vám to pomůže si nějaký nový triky osvojit. Napište mi, co byste chtěli vidět příště, a já se budu těšit na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!